Dobrý den, dámy a pánové. Hlásí se po dlouhé době, kdy mě nefungovalo nahrávání a neměl jsem vůbec na to chuť. A další komentář k nové hře, která je pořád v beta testu. A teď jsme prohráli jsme. Jo, vyhráli jsme. Já jsem hrál nějakou hru, tým vyhrál, takže za to mám nějaký body navíc. Super. A máme tady novou skupinu armád. Jsou tady Řekové, tu znáte, Římany, jaký znáte, a pak tady máme Barbary. Germány, jejich zástupce Arminius a Vercingetorix, tady ten Kelt, jako zástupce Keltů. Zatím se dá hrát jenom Arminius, tenhle ten borec se železnou maskou. Ten je známý tím, že zabil a zavraždil, zmasakroval v Tautumburském lese, přibližně když bylo Ježíšovi asi 9 let, to znamená 9 let našeho letopočtu, a on teprve chodil do školy, tak tenhle ten borec Arminius v Teutomburském lese, což je v Německu, zmasakroval 3 římské legie. Měl na své straně asi 30 tisíc Germánů proti 3 legím, 30 tisícům Římanů. A on nejdřív dělal, že je hrozně hodný Říman, že je provede tím lesem, ale doopravdy to byla celý past, on tam čekal se svýma lidma a vrhl se, rozdělil tu armádu na dvě, nebo možná i na tři, a pak je všechny postupně pozabíjel, nenechal vlastně utíct vůbec nikoho. No a za tohle hrajete a máte v podstatě možnost jít dvěma linkama, se dá říct. Buď to jít za tyhle ty máničky se sekirama, anebo za tyhle ty borce fousatý na koních. A to máte už od začátku v podstatě jenom pěšáky nebo jízdu lehkou. To sami máte na druhé úrovni, tady máte změnu, že tyhle ty mají meč, tady ty mají sekiru, nevím jaký je v tom rozdíl. A zase máte možnost mít koně, jízdu, a tu mám já, a za to já hraju, koukejte, mám 3 jízdy, doplním si všechny jednotky a hraju. Only I can bring the world to heal. 0%, takhle se to někdy bývá v této hře. Doufám, že to bude lepší. A 65% to vypálí. Každopádně my jsme teda minule vyhráli, i když nás docela rychle zabili. Protože jsme začali i zabírat základnu. Denní vítězství. První vítězství za den, zase nějaký bonusy. Bonusy za jednotky. To jsou tyhle ty. A pak je bonus za k tomu generálovi, ten je důležitější. A pak zlato, nebo stříbro respektive, zlato to se dá koupit jenom za opravdový peníze nebo za speciální bonusy. Tak vám ukážu, jak se to hraje přibližně za Germány. Zatím se mě to líbí, protože je to, myslím, první frakce, která v této hře má hnedka od začátku jízdu. Jinak Řekové mají pozdějiš, Alexander Makedonský to má dokonce, i tento má pozdějiš, Římani vůbec. Ale za Germány, koukejte, můžete mít hnedka na začátku. Takže náš tým, koukejte, kolik tady těch Armíniů je. No, jsme 4, pak nějaký Řekové a nějaký Římani tady. Na druhé straně podobný. Hodně lidi to hrajou teďka, protože prostě to, je to zajímavý. Ale úplně hnedka na začátku, když to vyšlo, tak jich bylo prostě 10 Armíniů proti 10 Armíniům, nebo 12, myslím, že nás, že jo, 10, 12, tady 12 proti 12 se hraje. Ne, 10 proti 10. Tak čekáme, až se to ostatní načte. Jinak, jak jste se měli, jaký byly prázdniny, napište. Co byste chtěli vidět dalšího, napište. A napište něco do těch komentářů, protože mě tak úplně nic nepíšete. Zpademe tady na severu a boom. Tak, nový mapy jsou i, to je zajímavý. Tohle to je, ale není úplně nová mapa. Co to je vůbec za mapu? To je docela známá mapa, tohleto. No, skvělý. Děti kreslí pohlavní orgány. No, tak. Tohleto je... Jo, to je maraton, tuším, jo, to je maraton, to je stará mapa, ale jsou i nový mapy, a pěkný mapy, myslím, že jsem viděl 3 nový dokonce. A ty jsou krásný, jsou pěkně udělaný, jsou větší i třeba než tady ten maraton, a nebo jsou zase naopak, že ty základy jsou hrozně blízko u sebe a mezi nimi je takový jenom malý údolí.
Tak už konečně můžeme hrát. Tak, já mu ukážu zblízka ty mý jezdce, koukejte na ně. No, tak takhle nějak vypadají. No, vypadají tak podobně jako... jako jste viděli. Při výběru. A my půjdeme teda horem. Jsme... I když... Kdo ví, jestli tady v tom lese... No, tady se rozhodně není dobrý pohybovat s jízdou. Tady vás rozstřílí jízda, ne. Střelci... Jo, tady vidíte, už je jeden jízda. Tak mohli bychom zabrat. Tam už to zabrali, dobrý. Už tam vydrží. S jízdou je dobrý hrát. Buď to hrozně agresivně, ale to si skoro nezahrajete. A nebo spíš tak jako vzadu a koukat, kde by se dalo třeba napadnout ze zadu, protože jízda úplně ze předu ani proti obyčejným mečům není úplně dobrá. Může dopadnout to špatně pro vás. Nejlepší je prostě pomoct kamarádovi tím, že mu toho jeho nepřítele naperete dozad. No. Sekerníci. Taky někdo hraje, no. No, když půjdete dál. On do nich jde prostě. On do nich prostě jde. Jo, aha, to jsou... Tady budeme muset jít do toho. Frenzy charge. Bum, to nečekal. No, to je ta ruka. Jsme jim boku. Zasypává ničím. Kopíte nemáme rádi. Tak a ujedeme pryč, ujedeme. Pryč co nejrychleji zase. Zase to máme rádi a rozhodně nemáme ale rádi střed. No. Protože máte jenom 3 jednotky v této hře, tak někdy přijde, že to je mnohem těžší, než když máte třeba 20 v normálním roamu. Tak, tady to vypadá, že prohráváme. Tady ten borec tady snaží držet, ale právě umřel. Aha, tak tady to křídlo se docela slušně stahuje. Mohli bychom tomu nějak mohli bychom tady v tom lese třeba nechat jednu hezkou? A mohli bychom. Znamená, až by nám třeba, až by šli, když tady projdu, tak by se mohli padnout právě dozad. Tady až půjdu. Tak uděláme boom. Ale vypadá to, že se na to netroufnou. Musíme projet celý. No, zatím vyhrává 3000 ku 2000, to je docela hodně. Lepší by bylo. Musíme dát pozor, jsme nenarazili na nějaký vykuky. A třeba tady vidím, že oni nemají chráněnou tu věž. Tady vidím nějakou artilérii, to by bylo docela fajný dostat. Tady jsou nějaký ty střelci, to by bylo super, ne? A padnu takhle ze zá. Jsou dvoje dokonce, dvoje. Tak uděláme tady jako rychlej útok a zase se stáhne. Třeba nám to projde. Zkusíme i tady hned, to napadlo. Takže, oši. Tady. Tak, RT. A E. Jo. To smazalo ten ty borce. Koukejte flank.
A on je tady taky flank teda z druhé strany, no, tam je tady. Ale jsou tady tak jako selžený mezi těma, to jsou hopleti. Jsem se stáhnul, teď dělat ještě jeden. Ještě jeden výpad. Tak, už máme, no. Zkusím ještě jednou. Zkusím ještě jednou udělat takový vpád. Dobře. Charge. Já si z toho neproberu tady, ty, aby nám zase... Mě nedošli střílet do hlavy. Ale tady to vypadá na masakr, co? Tam je ale... Tak koukneme, jak to na tom bude, no. Tak tady se nechali teda vylákat, si myslím. Dát správnou jednotku, ten cover. Tady necháme nikoho uniknout. No, ale máme v podstatě 0,5 jednotky, se dá říct, třetí už je úplně mrtvá, stálo nás to něco. Ale teď už se dá říct, že vedeme o 4000 bodů. Hoši, vy jste si mysleli, že jsme na vás zapomněli. No slacking now, man! Keep everyone in the... Konec. Už ne. Půjdeme ještě někam pomoct. A my dokonce už překračují řeku do jejich základů. Vypadá dobře. Tady je tady taky obklíčení. Aby nám nezabírali základ... A už jsou naší základy, to vypadá. Ale... Ready for orders! Understood! Tam to zvládnu. Tak. Bylo dobrý zabrat tady tu věž, když jsme měli vizi. To je důležitý. Pěkný. Protože jim zabereme jejich základ mnohem dřív, než oni se pokusí o tu naši. Tak, jak jsme na tom zvízí, dobrý. Black Hill Steel, hlavně týmová hra, rozumíte, hlavně týmová hra. A mě, aby prostě... Tady se ještě bojuje. Bowman! Jenom střílet do našeho boje. A to, že jsme ubránili základnu, zabereme i tu jejich. To je pěkný. Když do toho vědem, tak budeme dostávat body za to. Sbíráme základnu. 98 bodů a tak dále. To vypadá na výhru, i když to na začátku vypadalo dost jako průšvih. Tak to vypadá na výhru. A teda victory 68 komandérských 157 za jednotky. Jak se podíváme, jestli budeme moct vylepšit jednu z našich jednotek. Už by se nám to mohlo vyhodnotit.
Že ta hra ještě pořád je, se mu zdá. Že je pořád ještě v té hře, ale přece už jsme ji nehráli. To někdy trvá díl. Tak a my jsme se mohli podívat na ty naše borce. Jo, už se to vyhodnotilo. Tak a podíváme se na ty naše borce. A mohli bychom si koupit tady ty raidery. Jsme si je už asi koupili, takže tohle by se mohli remnout. Mohli bychom si koupit trojkový jezdce. A nemůžeme jim koupit, můžeme jim koupit za peníze lepší kopí. Plus 16. Zranění, charge bonus, mílí. A tohle to už je za body, za tyhle ty. A ty rozhodně ještě nemáme. Nic asi dalšího koupit nemůžeme. Teď to vypadá nějak, že se jim koupí vlasy a oni z toho mají opět větší morálku. Váleční tetování, kterým dává charge bonus a speed. Štít můžeme koupit za 200 orlů, ale to je hodně drahý. A to je lepší ty body dávat na toho komandéra, třeba sem. Třeba tady tu scout schopnost je mnohem lepší, než to dávat do... to je dobrý tady, to infiltrace, že se budu zdát nepříteli, jako kdybych byl jeho přítel, to vypadá dobře, infiltrace. Tak snad se vám to líbilo, čekejte další videa, Hrabě X se teďka odhlašuje.